Dobrý den, vážená poroto, milí diváci. Mé jméno je Nikola Koláčná a jsem studentkou 4. ročníku Gymnázia Jiřího Ortena v Kutné Hoře a chtěla bych vás přivítat při obhajobě své práce, ve které jsem se zabývala podzimním monitoringem ptactva v týneckých mokřinách, a to konkrétně v oboru číslo 4 biologie, geografie a geologie. Úvodem bych začala stručnou charakteristikou oblasti, kde monitoring probíhal. Týnecké mokřiny jsou přírodní rezervací nacházející se východně od města Týnec nad Labem. Lokalita zaujímá plochu přibližně 78 hektarů bez ochranného pásma a rozprostírá se také z části na katastrálním území obce Labské Chrčice. Stala se evropsky významnou lokalitou pro ochranu přirozených eutrofních vodních nádrží, extenzivně sečených luk nížin až podhůří, smíšených jasanovo-olšových lužních lesů a dále pro společenstvo obojživelníků s kuňkou obecnou, ale je dále také důležitým hnízdištěm, ale i tahovou zastávkou pro mnohé druhy ptáků. Jichž je podle průzkumu z této lokality uváděno 125 druhů, z toho 44 chráněných. Konkrétně zde na obrázku můžeme vidět motáka pochopa, který v rezervaci také hnízdil. Týnecké mokřiny tedy představují klíčové útočiště pro mnoho druhů ptáků během podzimní migrace. Cílem práce bylo tedy zmapovat druhovou diverzitu ptactva v této lokalitě během 3měsíčního pozorování a dále také porovnat rozšíření těchto pozorovaných druhů v různých oblastech s podobnými přírodními podmínkami. Monitoring probíhal od konce září do poloviny prosince, a to v pravidelných časových intervalech. Často jsme k pozorování používali dalekohled, neboť se jedince nacházely daleko od nás, nebo jsme pořizovali nahrávky ptačích zpěvů a k přesné identifikaci ptačích hlasů nám pomohla německá aplikace BirdNet, která, i když je primárně určena pro Německo, tak dobře posloužila vzhledem k tomu, že se mnoho tamních druhů vyskytuje i v české přírodě. Dále nám k identifikaci také posloužil atlas místního rozšíření ptáků v České republice a dále Wilberstimmen die Vogel Europas. Pozorování bylo prováděno na 2 trasách, a to malém a velkém okruhu, z čehož malý okruh činil zhruba 2,5 km a byl prováděn 3krát do měsíce, a velký okruh byl dlouhý zhruba 4,7 km a byl prováděn jednou za měsíc. Nutno podotknout, že v tomto úseku muselo být pozorování přerušeno, neboť se nacházíme za hranicemi rezervace a pokračovalo opět zde. Do tabulek, konkrétně tato je z 1. prosince a velkého okruhu, se vždy zaznamenávala druh česky a latinsky, dále počet spatřených jedinců, čas odchodu a příchodu a dále počasí, což je faktor zásadně ovlivňující počet spatřených jedinců a pro které jsem také zvolila vlastní stupnici. Konkrétně v tento den jsme zaznamenali nejvíce vran černých, ale obvykle dominoval zvonek zelený, vrabec polní, sýkora koňadra nebo modřinka. Také se nám podařilo zaznamenat alespoň z této vzdálenosti krahulce obecné. Ke srovnání druhové diverzity během podzimních měsíců jsme si vybrali 4 ze 41 ptačích oblastí vyhlášených na území České republiky. A to konkrétně českolipsodokejské pískovce a mokřady nacházející se zde, rozžálovické rybníky nacházející se zde a dále žeunský a podanecký rybník. Neboť se tyto lokality nachází nedaleko týneckých mokřin a jedná se taktéž o mokřadní ptačí oblasti. V českolipskodokejských pískovcích a mokřadech se nachází největší hnízdní populace jeřába popelavého v České republice. Je tedy pravděpodobné, že zde na něho během roku narazíte. V týneckých mokřinách se však rodinka vyskytovala pouze jedna, pravděpodobně ale nehnízdící. Na rozdíl od týneckých mokřin se v této oblasti vyskytuje například husice nilská, šáp černý nebo orel mořský, hojněji než v týnecké rezervaci například lžičák pestrý nebo moták pochop. Co se týče rozžálovických rybníků, tak zde byly pozorovné druhy v podstatě totožné s druhy vyskytujícími se na území týnecké rezervace, s výjimkou však například luňáka červeného nebo hnědého, dále opět orla mořského a čápa černého. Naopak v týnecké rezervaci se nám podařilo zaznamenat výskyt racka chechtavého, jehož poslední kolonie v oblasti rozžálovických rybníků a širšího okolí zanikla v roce 2004. Nejblíže týnecké rezervaci se nachází žehunský rybník, kde se ve velmi hojném počtu oproti týnecké rezervaci nacházela například břehule říční, rákosník obecný nebo rákosník průškovaný až v řádech stovek.
Naopak v Týnecké rezervaci dominoval opět zvonek zelený, vrabec polní anebo kos černý. Poslední porovnávanou oblastí byl Bohdanický rybník a zde jsme se zaměřili na výskyt čírky obecné a čírky modré, neboť se zde v podzimních měsících vyskytují velmi zřídka. Tak to bylo i v případě čírky modré v Týnecké rezervaci, za to čírka obecná patřila k těm hojnějším druhům. Z druhů, které zatím nebyly zaregistrovány na území Týnecké rezervace, byla například ostrálka štíhlá, nebo opět orel mořský, anebo zrzohlávka rudozova. V porovnání s tím opět v Týnecké rezervaci dominoval zvonek zelený. Druhovou diverzitu se nám tedy podařilo zmapovat a naše pozorování navazovalo na monitoring z předchozích let a přispělo tak k doplnění a k zpřesnění již kdysi získaných údajů a zároveň se stává odrazovým můstkem pro další monitoring. Získaná data mohou být cenným přínosem nejen pro ornitologii nebo obyvatele se zájmem o přírodní rezervaci a její druhovou diverzitu, ale zejména pro Českou společnost ornitologickou, která se zabývá výzkumem a ochranou ptactva v České republice. Na závěr bych chtěla poděkovat panu učiteli Petru Němečkovi, dále Vladimíru Vrabcovi a v neposlední řadě také starostovi Týnce nad Labem Dušanovi Žmolilovi a také vám všem za pozornost. Děkuji.